Mám tam dát něco. Jestli si tam nemám dát ty Padharm Defendry, ty jo. Jo, nevím, jestli to mám mít, to je vůbec. První dvojitá lipka. Jako vážně. To znamená, smrt je fakt super tady. Myslím, mě tady pohazují ze strany na stranu. Lepky. A to není úplně ideální stav. Aby mohla jít s náma, ale... principu. Vortex. Mrazák, mrazák, špatně, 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 mrazák! Jsem si ho všiml pozdě. Zmrznul jsem tam. No to hodně nepříjemný, teďka jak mi tam jeli ty APčka dolů. A zase jsem zbrzdil mrazák, ty. No, to nebylo tak ostrý jako předtím. Tady máme dalšího ducha, teda ducha elfku. Nic z vortexe, no. Ten mrazák mě tam dělá furt zlé. Musím zbavit ty rybky asi. Jo, rybka dál. Jo, rybka dál. Musím prostě proskákat tam a zpátky a pozabíjeli ty mobky. Jo, se prostředka je perepěla, ne? Jo, myslím, že tady není elektra zašitá. Vypadá, že není. Je spousta mobek. To je tady. Něco na agro, ale tak se to sem přijde, jako mám. Jo, to je Juggernaut, to já. To jsem se všiml pozdě docela. Ale to nevadí, já se jak zabijem. A my plácáme celý štít. To. Ale nám to nevadí. Jo.
Questo che usciamo a notte. Ciao, oh, Pireo. Vorrei crotito lui. No, máme dal fíra ještě na poslední chvíli. A schodil mi tím cooldowny, to je paráda. Parkiny pod vodkem, nechci. Taková diskotéka tady. No, je to slabý tady ten. A je, no, to je. Tam zatím ty pacička hoře aspoň. Channeling. Já jsem myslel, že je to tady slepý. Další patro. Nějaká lidka, že by... Ne. Asasín, jo? Mě bolí hodně, jo. Ty krása. Tam vyrojilo těch metrů prdílů. Tak co máme? Poison, frozen pulse. Dobrý. Get lost with me.
Tak se ukáž, boss. Jsem rád, jo. Pěkně mě hryznou, tyjo. Co to bolí od něj? Je to tam, 90 GR-ko, solo na hardcore. Tak co, Kamile? Kdo má 90? Díky za gratulace.